Přestože informace se na začátku 80. let 20. století šířily podstatně pomaleji než v dnešní době, už v roce 1983, tedy pouhé 3 roky od prvního závodu, se v Československu konalo asi 100 triatlonů. A logicky přišla i myšlenka na uspořádání prvního mistrovství republiky. Plakát zval na vytrvalostní trojboj. Závod se konal v polovině prázdnin 1984 v Plzni a vyhrál ho původně cyklista Zdeněk Bartoníček. A čas stále běží. Zdeněk Bartoníček po dvou disciplínách zatím třetí. Jak to vypadá před během s fyzičkou? No, uvidíme. Po běhu. Viděli jsme, Bartoníček ve své nevlastní disciplíně dohnal ztrátu i soupeře a časem 9 hodin 41 minut a 20 sekund se stal prvním ze 155 závodníků, neoficiálním mistrem republiky. Ta informace proběhla, jak dneska by se řeklo domácími médii, ale proběhla i v zahraničí, že Československo udělalo mistrovství republiky tehdy v triatlonu a otevřelo to další dveře do dalšího stupně toho organizačního žebříčku.